Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6. Dostali jsme se k bodu 21.2. Buržoázně liberální multikulturalismus jako zbraň v hybridní válce. A tento bod je součástí hlavy 21. Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a hlavně dobrou soustředěnost i paměť. Bod 21.2. Buržoázně liberální multikulturalismus jako zbraň v hybridní válce. No, zdálo by se, očividnou absurditu politiky prosazování buržoázně liberálního multikulturalismu metodou přímého a bezprostředního znásilňování historicky sformované společnosti původních národů evropských států nesmí být pohlíženo jako na masově rozšíření idiotismus v prostředí evropských politiků, ale jako navedení v uvozovkách hybridní války proti původním evropským národům. Potom ta iluze absurdity mizí a buržoázně liberální multikulturalismus před námi vyvstane ve své obnažené podobě výslovně jako zbraň provedení války a realizaci genocidy ve vztahu k původním národům evropských států, jejímž prostřednictvím je dosahováno určitých globálně politických cílů. Jedno z vysvětlení pojmu hybridní válka. Hybridní válka je nový pojem v politickém životě naší planety. Poprvé se objevil ve vojenské dokumentaci USA a Velké Británie na začátku 21. století. Znamená to podřídit si určité území za pomoci informačních, elektronických a kybernetických operací v kombinaci s akcemi ozbrojených sil, tajných služeb a intenzivním ekonomickým tlakem. Nejúplnější definice hybridní války byla poskytnuta v předmluvě k Military Balance 2015, což je publikace každoročně vydávaná Londýnským mezinárodním institutem strategických výzkumů. Využití vojenských a nevojenských nástrojů v integrované kampani zaměřené na překvapení, převzetí iniciativy a získání psychologických výhod využitelných v diplomatických krocích. Rozsáhlé a bleskové informační, elektronické a kybernetické operace, krytí a utajení vojenských a výzvědných akcí v kombinaci s ekonomickým tlakem. To byla tedy ta definice z publikace Military Balance z roku 2015. Publikaci vydává Londýnský mezinárodní institut strategických výzkumů. To znamená, že pojmem hybridní válka se rozumí válka, ve které jsou vojenské akce vedeny prostřednictvím všeho, co může způsobit tu či onu škodu protivníkovi a umožní dosáhnout stanovených cílů jak s ohledem na protivníka, tak i na změnu svého vlastního postavení v systému globálně politických vztahů. Jinak řečeno, tento pojem znamená válku vedenou prostřednictvím všech 6 priorit zobecněných prostředků řízení lomeno zbraní, ale žádné z těch vysvětlení pojmu hybridní válka je nevyjmenovalo přímou formou ani neposkytlo představu o jejich hierarchii a vzájemných vazbách. Toto zamlčování, pomlčka nedomyšlenost, je důsledkem určitých podvědomně psychologických zákazů formovaných kulturou Západu ve vztahu k porozumění plné funkci řízení a cestám a způsobům jejího uplatňování vůči kulturně svébytným společnostem
i celému lidstvu a také důsledkem různorodých právních zákazů studovat a přehodnocovat tu či onu problematiku v životě společnosti. A podvědomě psychologické a právní zákazy tohoto druhu jsou sami výsledkem a nástrojem vedení hybridní války, stejně jako masový idiotismus politiků ve státech, které jsou oběťmi její agrese. Tento nástroj totiž rozšiřuje možnosti využití principu každý v míře svého chápání pracuje na sebe a v míře rozdílů v chápání na ty, kteří toho chápou více. Analýza vzniku a průběhu hybridních válek by měla začít identifikováním co možná nejkompletnějšího souboru procesů v životě společnosti, což by umožnilo odhalit tendence jejich vývoje a na základě prognostiky vývoje tendencí odhalit cíle, ke kterým směřují sociální procesy, jež zdánlivě probíhají sami od sebe. V závorce, aby bylo možné odhalit objektivní vektor cílů, který se od toho, jež deklarují politici, může podstatně lišit. Po odhalení cílů války bude možné odhalit subjekty vytyčující tyto cíle, které však nemusí být samostatnými subjekty, ale jen periférií skutečných pánů války. Něco jako retranslátory, / drivery, využívané pro dosahování cílů hybridní války. Poznámka: jde o princip známý již od dob starověkého Říma. Hledej, pro koho je to výhodné. Ten funguje, přestože za příjemci výhod prvního stupně, kteří jsou nastrčeni do popředí, se může ukrývat ještě několik vrstev utajených příjemců výhod nebo takových příjemců výhod, kteří navenek předvádějí svoji údajnou neúčast a nezainteresovanost nebo deklarují svou zdánlivou zainteresovanost v přímém opaku toho, co se ve skutečnosti děje. A než půjdeme dál, tak ještě dvě poznámky, které jsem v toku textu přeskočila. Od toho, co se dříve nazývalo pojmem studená válka, se hybridní válka liší tím, že studená válka vylučovala státní a blokové, byť i jen trochu masové použití zobecněných prostředků řízení na šesté prioritě vojensko-silových. Přestože připouštěla realizaci jednorázových v uvozovkách bodových diverzně teroristických operací tajných služeb a ojedinělé bojové střety z nedopatření nebo naplánované a realizované s cílem vyvinout morálně psychologický tlak na politiky a vojáky svého protivníka. Takové speciální operace mohly být prováděny na území protivníka nebo třetích států v jejich teritoriálních vodách a vzdušném prostoru nebo v neutrálních vodách a vzdušném prostoru nad nimi. Hybridní válka je na rozdíl od té studené zbavena tohoto omezení, neboť v ní je otevřené použití ozbrojených sil státu jen otázkou vyhodnocení možných škod způsobených odvetnou akcí a vyzbrojování opozičníků v nepřátelském státě přímo na jeho území v podobě údajně samoiniciativních žoldáků je v ní normou. A ještě jedna poznámka. Připomeneme, že v zákonodárství všech států je složka, která je přímo nebo zprostředkovaně zaměřena na ochranu řízení podle určité koncepce, aby do společnosti nemohlo proniknout alternativní řízení podle koncepce, která není s tou dominující slučitelná. V Rusku je jednou ze součástí této
komponenty federální seznam extremistických materiálů. Mimo jiné je v něm zahrnuta i disertace uchazeče o titul kandidáta politických věd A.A. Mantájeva pod názvem Základy věrouky Hanýfů. Jde o jeden z projevů toho, jak si zákonodárci a právníci, kteří jsou ve své většině zaostalí v problematice sociologie, politologie a dějin, uzurpovali právo rozhodovat o tom, jaké předmětné oblasti budou pro vědecký výzkum otevřené a jaké pro něj musí být uzavřené. Jaké závěry jsou s ohledem na probírané problémy přípustné a jaké nejsou. Navíc jsou odborníci, kteří jsou v průběhu vyšetřování osloveni, aby vypracovali odborný posudek na materiály podezřelé z extremistického obsahu, obvykle filologové, kteří jsou také ve své většině nekompetentní v problematice dějin, sociologie, ekonomiky a financí, sociálního řízení i sociální filozofie, stejně jako samotní právníci. A jak dokládá praxe, tak mnozí filologové využívaní jako odborníci nejsou schopni dokonce ani napsat své odborné posudky bez mluvnických a pravopisných chyb a překlepů, což dokládá i jejich filologické profesní nespůsobilost. Nicméně federální seznam extremistických materiálů je neustále doplňován, neboť se jedná o jednoduchý způsob, jak úspěšně vyplňovat své výkazy o odvedené práci v uvozovkách na ochraně ústavního zřízení a právního řádu, aniž by ti lidé riskovali život nebo nějakou odpovědnost za zločiny proti výkonu spravedlnosti. Ve státech západu také existují zakázaná témata a závěry a konkrétně jde třeba o výzkumy týkající se v uvozovkách o holokaustu, neboť jejich autoři přicházejí k závěrům, které jsou v rozporu s oficiální propagandistickou verzí a proto jsou právně hodnoceny jako antisemitské nebo specifické trestné činy. Takže to byly ještě poznámky a teď se vrátíme zase zpátky. Já to vezmu ještě jednou tady od té analýzy. Analýza vzniku v průběhu hybridních válek by měla začít identifikováním co možná nejkompletnějšího souboru procesů v životě společnosti, což by umožnilo odhalit tendence jejich vývoje a na základě prognostiky vývoje tendencí odhalit cíle, ke kterým směřují sociální procesy, jež zdánlivě probíhají sami od sebe, aby bylo možné odhalit objektivní vektor cílů, který se od toho, který deklarují politici, může podstatně lišit. Dále, po odhalení cílů války bude možné odhalit subjekty vytyčující tyto cíle, které však nemusí být samostatnými subjekty, ale jen periferií skutečných pánů války. Něco jako retranslátory / drivery využívané pro dosahování cílů hybridní války. Dále je nutné probíhající procesy porovnat s objektivními zákonitostmi všech 6 skupin, kterým je podřízen život lidí i kulturně svébytných společností, což umožňuje odhalit zobecněné prostředky vedení válek na všech 6 prioritách v jejich konkrétních reáliích, které používá jak podněcovatel války, který může být jejím zombí, retranslátorem, tak i její adresáti, / příjemci. A ve výsledku tak může být odhalena koncepce v závorce strategie hybridní války v konkrétních reáliích jejího průběhu.
Odhalení strategie, kterou sleduje agresor, je velice důležitou okolností při odrážení nebo zeslabování hybridní války, neboť strategie bez taktiky znamená dlouhou cestu k vítězství a taktika bez strategie to je prostě jen chaos před porážkou. Proti jedné strategii může být za konkrétních okolností postavena s cílem zvítězit jen efektivnější strategie. Jejíž vypracování vyžaduje odhalit nejen retranslátory a pány hybridní války, ale i strategii agresora. A dále potom strategie vítězící v hybridní válce již sama vyprodukuje taktiku pro dosažení cílů v konkrétních okolnostech. S tím se pojí ještě jedna okolnost, kterou je nutné brát na vědomí. Jedna z významných osobitostí hybridních válek spočívá v tom, že v davoelitářských společnostech, ve kterých lidé nemají představu o plné funkci řízení ani o cestách a metodách její realizace, především ve vztahu ke společnostem, ani o zobecněných prostředcích řízení lomeno zbraní, ani o objektivních zákonitostech všech šesti skupin, kterým je podřízen život lidí, společností i celého lidstva, agresoři v závorce iniciátoři ani adresáti pomlčka příjemci hybridní války nemusí vůbec chápat, že jsou reálnými účastníky reálné války a nejen oběťmi různorodých četných nedorozumění a jak se jim jeví nikým a nijak neřízených nešťastných schod okolností. Poznámka. Tato osobitost hybridních válek se z výše vyjmenovaných příčin konkrétně projevuje ve skepticky ironickém vztahu absolutní většiny k takzvané konspirologii a v odmítání uznat, že dějiny globální civilizace jsou procesem řízeným podle plné funkce řízení zevnitř samotného lidstva po dobu mnohých tisíciletí. Pro tyto oběti hybridní války jsou všechny teorie spiknutí s cílem ustavit ničím neomezovanou světovou nadvládu zcela jasnými bludy intelektuálně nespůsobilých lidí nebo pikle očividných zloduchů, kteří si přejí rozeštvat lidi a národy jen tak pro nic za nic. Ve skutečnosti ovšem ani konspirační teorie, vyprodukované davoelitářskými kulturami, nejsou adekvátní, neboť protiřečí objektivním zákonitostem všech šesti skupin. A vrátíme se zase zpátky. Důsledkem této osobitosti pak je, že z hlediska DVTR nabývá hybridní válka ve většině případů podoby realizace určitého souboru slabých manévrů v různých sférách činnosti společnosti po dobu celkem dlouhodobého časového úseku v závorce porovnání s dobou aktivního života pokolení, což v podmínkách, kdy v davu převládá povrchnost myšlení a jeho paměť je omezena na maximálně 2 týdny, umožňuje využívat proti protivníkovi politickou technologii Overtonova okna, plnící roli strategické zbraně hromadného ničení, vytvářející předpoklady pro dosahování průběžných i konečných cílů hybridní války jinými prostředky působení na protivníka. Ještě jedna osobitost hybridních válek spočívá v tom, že v nich není vymezena prostorově zeměpisná lokalizace linie fronty, kterou by všichni vnímali jednoznačně. Linie fronty prochází vnitřním světem lidí, takže jeden a ten samý jedinec může některými svými myšlenkami a činy bojovat v hybridní válce na jedné straně a současně nebo v jinou dobu jinými svými myšlenkami a činy bojovat na druhé straně. To znamená, může bojovat sám proti sobě nebo se stát trávou na bojovém poli.
O následcích takového způsobu existence psal již apoštol Jakub. Je to muž rozpolcený, nestálý ve všem, co činí. Adekvátní vnímání skutečné linie fronty v hybridních válkách je otázkou ovládání efektivní metodologie a konceptuální moci na globální úrovni. Jinak se může zdát, že je hybridní válka neopodstatněným výmyslem nebo bude panovat množství názorů o jejich cílech i charakteru. Jenže zpočátku neopodstatněný výmysl je schopen vyprodukovat zcela reálnou hybridní válku. To je ten paradox hybridních válek. A z těchto metodologických pozic přistoupíme k analýze vzniku buržoázně liberálního multikulturalismu a jeho vlivu na kulturně svébytné, historicky sformované společnosti usedle civilizovaných evropských států. Tak především je nutné si uvědomit, že aby v jakémkoliv původně monoetnickém státu vznikly předpoklady pro sformování multikulturní společnosti, poznámka, a nemusí to vůbec být nevyhnutelně buržoázně liberální multikulturalismus, neboť multikulturalismus může být založen i na jiných principech, je nezbytný dostatečně intenzivní přítok obyvatelstva z jiných států s jinou kulturou, to znamená je nezbytné masové přesídlení, migrace obyvatelstva, nebude-li to přímo v globálním, tak přinejmenším v kontinentálně regionálním měřítku. Poznámka. Existují ještě dvě varianty vzniku multikulturní společnosti. Buď se hranice státu rozšíří tak, že se v jeho sestavě ocitne dostatečně početné obyvatelstvo s jinou kulturou, nebo musí dojít ke kulturnímu rozkolu jeho vlastní, původně monokulturní společnosti. To může probíhat v jakékoliv davoelitářské společnosti, pokud se subkultury vládnoucí elity a prostého lidu začnou rozcházet tak, že nakonec plně zanikne možnost vzájemného pochopení a vzájemné úcty. V Ruském impériu se to stalo jednou z příčin jeho krachu. A zase zpátky. Aby se taková migrace zrealizovala, je nutné dostatečně masově zpřístupnit těm lidem přepravu na velké vzdálenosti za dostatečně nízké režijní přepravní náklady. Tu poslední okolnost je nutné vysvětlit blíže. Dostatečně nízké režijní přepravní náklady jsou nezbytnou podmínkou, neboť aby člověk opustil svou vlast v hledání lepšího života v cizině, musí být kvalita jeho života i života jeho rodiny dostatečně nízká s ohledem na jeho vlastní hodnocení následujících ukazatelů. Za prvé, osobní bezpečnost jeho vlastní i jeho blízkých. Příčinou toho mohou být války, vysoká úroveň kriminality, špatná ekologie a také multikulturalismus, který podlomí tradiční kulturu společnosti. Takže to bylo za prvé. Lidé musí shledávat nízkou úroveň v několika bodech. Za prvé osobní bezpečnost jeho vlastní i jeho blízkých, za druhé ekonomické zajištění stávajícího života a možnosti ekonomického zajištění rozvoje jeho rodiny do budoucna, za třetí soulad historicky sformované sociálně-politické organizace s představami, jaké si jedinec vytvořil o sociálně-politické organizaci, ve které by chtěl žít, za čtvrté, možnosti kvalitativního zlepšování tří výše vyjmenovaných ukazatelů ve lhůtách, které jsou z hlediska života přijatelné, to znamená maximálně v průběhu 5 až 10 let.
Aby migrace získala masový charakter, musí být takových lidí hodně, takže jsou potřebné sociální pohromy, na jejichž pozadí by příslušná propaganda podněcující k migraci získala na své přesvědčivosti. Díky tomu, že davoelitářské kultury v návaznosti pokolení masově reprodukují nositele nelidských typů struktury psychiky, je třetí z výše vyjmenovaných stimulů k migraci aktuální jen pro celkem nevýznamný podíl potenciálních migrantů, neboť veškerá problematika sociologie, politologie a dějin i dlouhodobých politických výhledů řízení a realizace sformovaných tendencí se nachází mimo okruh zájmů a pozornosti absolutní většiny členů všech davoelitářských společností. Pro absolutní většinu potenciálních migrantů jsou nejaktuálnější první dva stimuly. Nízká úroveň osobního bezpečí a nízká úroveň spotřeby produkce, včetně služeb a přírodních statků, aniž by si tyto své problémy byly schopni spojit s třetím faktorem, se sformovanou sociálně-politickou organizací života. V převážné většině případů jde nízká úroveň osobní bezpečnosti ruku v ruce s ekonomickou nezajištěností života, takže chudoba potenciálních migrantů vyžaduje snížené režijní přepravní náklady, a to až na maximální technicky i organizačně přípustné minimum i na úkor snižování komfortu a bezpečnosti přepravy. Poznámka. Příkladem toho je nelegální migrace ze severní Afriky do Evropy přes Středozemní moře, realizovaná prostřednictvím neuvěřitelně přetížených kocábek, které se doslova dokážou udržet na klidné hladině i za úplného bezvětří, a proto se pravidelně potápějí. Přesto však úspěšná plavba každé z nich téměř úplně zaplatí náklady na jejich pořízení. Pravidelné případy potopení těchto kocábek i se všemi pasažéry, kteří jsou v jejich podpalubí natlačeni jako sardinky v konzervě, tvoří prostě jen rizikové náklady místního biznisu vydělávajícího na přepravě migrantů, kteří zaplatili pro každého z nich nemalou cenu za lístek v uvozovkách na onen svět. A pokud budou mít to štěstí, tak do té vysoce, zase v uvozovkách, vysoce civilizované Evropy, která se mnohým z nich zdá být rájem na zemi. Zase zpátky, ona už i jen sama globalizace, realizovaná na principech tržního liberalismu a v uvozovkách zaostalým státům vnucovaného washingtonského konsenzu, doplňovaného požadavky nadnárodních korporací na volný oběh zboží, pracovních sil a kapitálu přes hranice států, která vytváří do nebe volající bezútěšnou ekonomickou nerovnost mezi obyvateli různých regionů planety, jak z hlediska jejich kulturního rozvoje a práce, tak i z hlediska jejich spotřeby civilizačních statků a volného času, kterého se jim dostává, je stimulem k masové migraci z bezútěšně chudých regionů do těch, které jsou na tom z ekonomického hlediska lépe. Ale liberálně tržní model, ekonomický model, nefunguje v současné globální politice jen tak sám od sebe. Zatahování regionů planety do tohoto modelu neprobíhá jen na základě metody kulturní spolupráce v uvozovkách, dále také v uvozovkách zaostalých států s těmi v uvozovkách vysoce civilizovanými, ale také v důsledku toho, že ty vysoce civilizované státy organizují v těch zaostalých občanské války s cílem dosadit tam pro sebe přijatelné režimy a také je vzájemně rozeštvávají, aby mezi sebou bojovali v lokálních válkách. Tato spoluúčast vysoce civilizovaných
civilizovaných států na globální politice nejenže rozšiřuje sociální základnu potenciálních migrantů, ale s další dodatečnou intenzitou stimuluje velký počet lidí, aby se skutečně stali migranty a opustili svou vlast v hledání lepšího života v cizině. A jak je známo z liberální propagandy, tak ten v uvozovkách lepší život je z hlediska záruk osobní bezpečnosti a tím spíše v porovnání s regiony zachvácenými válkami a ekonomického zajištění možný pouze ve vysoce civilizovaných zase v uvozovkách státech západu v USA, Kanadě, státech Evropské unie a ještě v Austrálii, kam také směřují z chudobných regionů proudy migrantů, kteří se v těch v uvozovkách blahobytných státech chtějí trvale usadit. Poznámka o té skutečnosti, že je jejich blahobyt dočasný nebo iluzorní, nemají migranti ani tušení. Nic z toho, co bylo vyloženo v části 3 tohoto kurzu, buď nevědí, nebo tomu nevěří. Ve své většině se jedná o chudinu vyprodukovanou exportem liberálně tržního ekonomického modelu do regionů se svébytnými kulturami a válkami v uvozovkách za demokracii, rozpoutávanými v uvozovkách vyspělými státy, v těch v uvozovkách zaostalých, procesu realizace globalizace podle biblického projektu. Tato chudina je nejmasovější kategorií migrantů, jak potenciálních, tak i těch, kteří se jimi již stali. Kromě toho existují ještě dvě kategorie migrantů, které již nejsou tak početné jako chudina, přestože jsou v tom celkovém toku migrantů patrné a proto přijímající stranu nejsou a pro přijímající stranu nejsou zdrojem v uvozovkách multikulturních hrozeb. Jedná se o jedince, kteří uspěli ve svém biznisu, ale z různých důvodů je tíží život v jejich vlasti. V závorce měl jsem tu čest narodit se a vyrůst mezi těmito divochy, opicemi a sviněmi. Korupce a ničím neomezovaná zvůle státní moci mi neumožňují rozvíjet můj biznis a žít civilizovaně a podobně. Takže potom na základě odmítání historicky sformované kultury své vlasti a z pohledu svého osobního vyvyšování se nad ní trvale přesídlují do podle jejich mínění vysoce civilizovaných států s cílem integrovat se do jejich společnosti. Děti místní, takzvané střední třídy a elit, které jejich příbuzní posílají na studia do v uvozovkách civilizovanějších států. Mnozí z nich se po skončení svého studia a získání žádoucí profese do své vlasti zpět nevracejí, a to dokonce ani tehdy, je-li sociální postavení jejich rodin doma celkem vysoké. Ve státě není občanská válka a kompaktně oddělený způsob života střední třídy a elity jim zajišťuje celkem vysokou úroveň osobní bezpečnosti. Raději upřednostňují svou integraci do společnosti státu, ve kterém získali své vzdělání a profesi, což následně vede ke zpřetrhání všech vazeb s rodinou, buď již v prvním pokolení, nebo ve druhém a dalších pokoleních. A tady k tomu poznámka. Jeden z takových případů, který se stal svého druhu kuriozitou, král Bansach, nebo celým jménem Togbe Ngor Ifia Cephas Kosi Bansach, je nejvyšším vládcem území Hoho v Ghaně. Kromě 200 tisíc jeho poddaných ho za svého lídra považují ještě 2 miliony představitelů národa Ewe, žijícího v Togu. A to přitom tento král nežije v Ghaně ani v Togu. Jeho dům se nachází v německém Ludwigshafenu.
kde pracuje jako automechanik na své stanici technické obsluhy. V roce 1970 ho jeho děda, král Hoho, poslal do Německa, kde se vyučil jako automechanik. Po skončení svého studia se Banzach rozhodl, že tam zůstane a otevřel si svou stanici technické obsluhy. A žil si tam pokojně a šťastně, dokud v jeden překrásný den roku 1987 nedostal telegram z Ghany, který navždy změnil jeho život. Jeho děda Banzach zemřel a otec a starší bratr nebyli lidem uznáni za vhodné, aby jim vládli, neboť jsou oba levorucí a tedy podle víry lidí národa Eve nečistí. Banzach se stal nástupcem svého dědy a odhodlaně se pustil do zvyšování blahobytu a rozvoje svého národa. Přitom tento monarcha stále ještě pracuje od 9 do 5 ve své dílně a vládne prostřednictvím telefonu, Skypeu a elektronické pošty. Několikrát do roka jezdí do Ghany, často v doprovodu své německé ženy Gabriely, aby se lépe seznámil s potřebami svých podaných. Tento stát se roku 1992 stal demokratickým, ale jeho tradiční králové tam stále hrají významnou roli. Král Banzach staví školy, mosty, studně, daruje vodní čerpadla a automobily. Aby pro tyto účely získal peníze, tak se jako zpěvák účastní národních televizních show a veřejných akcí v Německu. Pro financování těchto dobročinných projektů král také využívá zisky z prodeje svého piva pod názvem Akosombo, přestože on sám je zapřisáhlý abstinent. Tak to je opravdu krásný příběh. A vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. Tyto dvě skupiny nejsou zdrojem žádných podstatných multikulturních hrozeb pro společnost, která je přijala. A to ze dvou příčin. Za prvé, jejich představitelům je vlastní orientace na integraci do této společnosti cestou osvojení si její kultury a za druhé, celkem vysoká úroveň odborné kvalifikace, kterou získali na základě vzdělávacího systému v uvozovkách vyspělých států nebo jeho regionálních kopií, pomlčka napodobenin, umožňuje představitelům těchto dvou skupin začlenit se do společenského sjednocení práce přijímací společnosti za podmínek, které pokud snad nejsou velice blízké podmínkám, za kterých pracuje většina původního obyvatelstva, tak jsou stále daleko lepší než pracovní podmínky v jejich vlasti. V uvozovkách multikulturní hrozbu představují zástupci první skupiny – chudina. A právě mezi chudinou vzniká koupěschopná poptávka na poskytnutí služeb, které by jim zajistily přepravu do států, které jsou podle jejich názoru blahobytnější. Vzniká na základě toho, že jsou ochotni rozprodat ve své vlasti úplně všechno, jen aby si koupili ten vytoužený v uvozovkách lístek do ráje. Každá koupěschopná poptávka, dokonce i ta zrozená z bídy, vyprodukuje nabídku příslušného zboží i služeb. To je zákon tržní ekonomiky. A proto. Organizace a zajišťování masové migrace není žádnou dobročinnou činností provozovanou z dobrého srdce ve vztahu k obyvatelstvu strádajících států, ale biznisem, který má přinášet zisk jako každý biznis, ve kterém musí být náklady s cílem maximalizace zisku sníženy na minimum, a to i na úkor snížení pohodlí a bezpečnosti masové přepravy migrantů, jak jsme se o tom zmiňovali již dříve, a také díky nevymáhání odpovědnosti za následky.
Navíc je rozvoj biznisu možné stimulovat umělou tvorbou poptávky, v daném případě cestou účelového vytváření různorodých pohrom ve státech, odkud má být zorganizována masová migrace, jak to můžeme pozorovat v globální politice od druhé poloviny 50. let 20. století. Důležitou roli v tom hraje i neformální propaganda v podobě šíření drbů a fám, které mají v prostředí potenciálních migrantů vyvolávat iluzorní představy o životě ve v uvozovkách vysoce civilizovaných státech. Sociální dávky umožňující skvěle si žít a nemuset pracovat, zajištěné bydlení na úkor přijímající strany a tak podobně, přičemž velký podíl na vytváření a šíření podobných iluzí má filmový průmysl. Tak toto tedy vypadá na jednom konci migračního mostu. Teď se podíváme, co se děje na jeho druhém konci. Ve státech, jejichž politici zradili své národy a souhlasili s přijetím migračního proudu lidí s jinou kulturou, jejichž počet jim umožní vytvářet společenství žijící územně a kulturně odděleně od původního obyvatelstva státu svého pobytu. Zde je vše také velmi prosté. Celá ta masa přistěhovalců s jinou kulturou se ve své převážné většině ve společnosti, která je přijala, ukáže být kulturně i profesně nespůsobilá. A to dokonce i v případě, že neexistují žádná právní omezení typu, že přijímající stát neuznává odborné diplomy, které migranti získali ve své vlasti. Je to jedno, stejně se tam vždy bude projevovat více či méně výrazná jazyková bariéra, neslučitelnost individuálně komunikačních návyků různých kultur a s ohledem na svou odlišnou úroveň vědecko-technického rozvoje nebude přijímající stát potřebovat absolutní většinu profesí, které vykonávali migranti ve své vlasti. Kde se navíc mnozí z nich ve státech, které bývaly koloniemi vyspělých států, protloukali jen díky náhodným výdělkům, takže v podstatě ani neovládají žádnou profesi vyžadující o něco důkladnější odbornou přípravu a nemají ani základní vzdělání na takové výši, které by jim umožnilo osvojit si nové profese ve společnosti přijímající strany. Navíc tvoří velký podíl migrantů psychologicky zlomení, demoralizovaní lidé, kteří nejsou schopni odpovědného chování, jejichž behaviorálním modelem je nezodpovědně pomlčka bezstarostné přežívání přítomného okamžiku, kteří nemají žádné plány do budoucna, třeba naučit se jazyk, získat profesi a plnohodnotně se integrovat do společenského sjednocení práce přijímající je strany. Díky těmto okolnostem jsou migranti v prvním pokolení odsouzeni k masové nezaměstnanosti a k práci v nejméně placených profesích, vyžadujících minimální úroveň vzdělání a profesní přípravy. Kdyby byli málo početní a roztříštění, nemohli by vytvářet kompaktně žijící kulturně oddělená společenství, neboť v takovém případě by byli nuceni osobně individuálně překonávat jazykovou bariéru, osvojovat si komunikační návyky společnosti, která je přijala, integrovat se do její kultury a způsobu života a nepředstavovali by pro ně žádnou zvláštní multikulturní hrozbu. Jenže, je-li jejich počet dostatečný pro vznik kompaktně žijících společenství, tak nutnost rychlého překonání jazykové bariéry a rychlejší integrace do kultury společnosti, která je přijala, pro absolutní většinu migrantů odpadá, neboť v diaspoře se vyčlení určitá skupina, která bude zajišťovat komunikaci s vnějším světem a v mezích sformované diaspory vše bude probíhat podle jejich vlastních tradic a návyků.
Jenže za zajišťování komunikace s vnějším světem je nutné platit a to je jeden z faktorů produkujících etnickou kriminalitu migrantů, která začíná tím, že nově příchozí musí platit za poskytování komunikačních služeb se společností svého pobytu a pokračuje to v uvozovkách zaměstnáváním krajanů, kteří nedávno přijeli v drogovém, pornografickém a dalším kriminálním biznisu, neboť díky svému nedostatečnému vzdělání, neznalosti jazyka a absenci profesních kvalit žádaných ve společnosti přijímající je strany prostě nemají šanci najít si jinou práci. A pokud se jim i podaří najít si práci v nekriminálních oblastech, jednotlivě i ve skupinách, tak jsou stejně nuceni platit vnitřním mafiánským skupinám příslušné diaspory za poskytování komunikačních služeb se společností jejich pobytu a s orgány její státní moci. Stát, který takto masově přijme migranty, nebude schopen v této oblasti udělat pořádek a udržet zákonnost jak z důvodu jazykové a jiných komunikačních bariér, tak i díky tomu, že si diaspora lidí jiné kultury vybuduje svou vnitřní samoorganizaci na mafiánských základech, takže si její vedení a ona sama jako celek vytvoří ke společnosti svého pobytu vztah jako k objektu svého vykořisťování a beztrestně bude trestat ty své členy, kteří nedovoleně v uvozovkách prásknou ty či ony informace těm cizákům. Což zase na druhé straně povede k tomu, že se s ohledem na takto vznikající diaspory lidí s jinou kulturou kvůli jejich nadměrné kriminalitě a zvýšenému výskytu příživnicko-parazitického vztahu k přijímající je straně, budou ve společnosti šířit negativní předsudky jak mezi obyvatelstvem, tak i mezi podnikateli, zaměstnavateli a státními úředníky, kteří budou nuceni pracovat s těmi divochy a pakáží, co se nahrnula do jejich státu. To všechno bylo v uvozovkách. Proto bude migrant ve společnosti a u státu hledat ochranu před mafiánskými projevy uvnitř své diaspory marně. Navíc bude v tomto ohledu státnost prohrávat i s ohledem na svou operační rychlost, neboť jedná na základě zákonem předepsaných a v mnohém formálních postupů, zatímco mafie jednají svévolně a vycházejí přitom ze svého chápání účelnosti, aniž by se nechali omezovat nějakými formalitami. Nádavkem je liberální právní úprava orientována na potlačování spontánní kriminality jednotlivců a vůbec ne na mafiánsky organizovanou kriminalitu, což se konkrétně projevuje i v tom, že právní věda liberálně civilizovaných států odmítá princip kolektivní odpovědnosti. A na tom všem je ve státech s liberálně buržoázní kulturou postavena i dlouhodobá protikoránská strategie, podle které se těmi hlavními teroristy stali muslimové. Poznámka. Podrobněji viz analytická zpráva vnitřního prediktoru SSSR dlouhodobá strategie překonávání koránského islámu pohlaváry biblického projektu je z roku 2010. Úkolem této strategie je vykořenit Korán z kultury lidstva, neboť je v něm biblická doktrína skoupení světa prostřednictvím židovského monopolu na lichvářství charakterizována jako druh satanismu.
V dnešní době řeší pseudomuslimský terorismus ten samý úkol, jaký v 60. až 70. letech 20. století řešil marxisticko-trockistický terorismus. Přesvědčit západní obyvatele o tom, že nepřítel je reálný. Tehdy byl tím nepřítelem západu Sovětský svaz. Zájezdy Velkého divadla a umělecké výstavy s kolekcí Ermitáže a Treťakovské galerie nemohly přesvědčit západní obyvatele o tom, že Sovětský svaz je záštiplný, potenciální agresor, který jen čeká na vhodný okamžik, aby zaútočil. Proto tento úkol řešily levičácké marxistické skupiny, jejichž podpora se dala snadno připsat činnosti KGB, SSSR, neboť marxismus-leninismus byl oficiální ideologií SSSR. V roce 1991 Sovětský svaz přestal existovat a hrozba marxismu přestala být aktuální, takže se potenciální obětí západu a překážkou globalizace podle biblického projektu stal region muslimské civilizace. Aby se obyvatelé přesvědčili o tom, jak je jim islám nepřátelský, byli rychle zapotřebí muslimští teroristé a Západ je vytvořil a neštítil se přitom použít i takové svinstvo, jakým byla likvidace budov Světového obchodního centra v New Yorku 11. září 2001 a vyhození do vzduchu budovy Pentagonu provedené tajnými službami a obchodními kruhy USA, aby to potom mohl hodit na muslimské teroristy. Navíc se Rusko začalo obnovovat a to znamená, že Západ bude za chvíli potřebovat ruskou mafii a teroristy, aby přesvědčil své obyvatele o agresivitě a podřadnosti Ruska, takže se vrhne na jejich vytváření z ruskojazyčných občanů SSSR, postsovětských států a jejich potomků, kteří přesídlili na Západ. A vrátíme se zase zpátky. Skutečnost, že touha migrantů a jejich potomků dosáhnout rajského života nebyla naplněna, produkuje v jejich prostředí masové rozčarování a odmítání reality, což vytváří masovou sociální základnu pro verbování teroristů mezi migranty a jejich potomky, kteří jsou ve stavu zatrpklosti a deprese. Takže buržoázně liberální multikulturalismus je reálně nástrojem vedení hybridní války a může být použit proti jakémukoliv národu tolerujícímu liberalismus. V takovém případě je od státnosti, která zradila svůj národ, požadováno, aby v návaznosti pokolení podporovala režim separace všech diaspor přistěhovalců s jinou kulturou. A od diaspor je vyžadováno, aby se množili rychleji než původní obyvatelstvo, aby se tak po několika pokoleních původní obyvatelstvo proměnilo v menšinu ve své vlastní zemi a také, aby udržovali svou kulturní separaci od společnosti, která je přijala. Poznámka. Jako příklad může posloužit Kosovo, ve kterém se Srbové s postupem času proměnili v národní menšinu a byli potom nuceni ve své většině opustit svou vlast. Takže si sami spočítejte, jaké jsou asi výhledy evropských států. Počáteční podmínky. Diaspory tvoří 10% z celkového počtu obyvatelstva. Porodnost původního obyvatelstva je 1,5 dítěte na rodinu. Porodnost v diasporách je 4 a více dětí na rodinu. Rychlost, se kterou nová pokolení vstupují do života, je 1 za 5 let. Sestrojte matematický demografický model a odpovězte na otázky, jaká bude dynamika růstu celkového počtu obyvatelstva a nahrazování původního obyvatelstva potomky přistěhovalců. A co se stane s původními národy Evropy, zastávající udržované izolovanosti kultur v takto nastaveném buržoázně liberálním multikulturalismu?
No, tak to si asi dovedeme všichni představit a vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. Tak to vypadá tato politická technologie, přestože pro někoho je prostě obchodním prostředím či přímo biznisem a pro jiné souhrou náhod v kombinaci s hloupostí poslanců a úředníků evropských států, ale určitě ne řízenou politickou technologií. Přesto je to tak, že tato politická technologie, stejně jako mnohé další, řeší určité globálně politické úkoly. Podstata těchto úkolů je jednoduchá. V polovině 19. století pohlaváři biblického projektu globalizace pochopili, že kapitalismus založený na liberalismu ohrožuje život civilizace, neboť za prvé vede k rozvrstvení společnosti na bohatou menšinu, která je sama k ničemu, a na masu kulturně nezpůsobilé chudiny, což vyvolává nepřípustné sociální napětí. A za druhé ničí biosféru planety. S cílem předejít katastrofě civilizace bylo tedy přijato rozhodnutí o přechodu ke společensko-ekonomické formaci organizované na jiných principech, ve které by nebyly možné bezuzdné závody ve spotřebě plodící množství sociálních i ekonomických problémů, což by zajistilo zachování biosféry země a stabilitu sociální organizace. Vzhledem k tomu, že řízení ze strany globální konceptuální moci má z větší části charakter bezstrukturního řízení v podobě zakládání a podpory jedněch tendencí a potlačování jiných tendencí, bylo v rámci této metody rozhodnuto podpořit tendence pramenící z vlastní iniciativy socialistů, experimentátorů 18. století a začátku 19. století. Ve výsledku vznikl a začal být kultivován marxismus s jeho teorií celosvětové socialistické revoluce a vybudování globální komunistické společnosti. Jenže protlačování marxistického internacionálního socialismu narazilo na odpor kvůli tomu, že ho v Evropě mnozí představitelé národní inteligence různých států, přičemž ne bezdůvodně, vnímali jako projekt zaměřený na likvidaci národních kultur a tím pádem i národní buržoazie a národní inteligence s cílem nastolit ničím neomezovanou globální rasovou tyranii Židů. Světové zákulisí odpovědělo na tuto reakci tím, že dalo zelenou vzniku nacionalsocialismu, který měl řešit stejné úkoly potlačení závodů v bezuzdné spotřebě, zachovat biosféru a zajistit stabilitu sociální struktury s minimálním sociálním napětím. Zároveň bylo nacionalsocialismu přidáno výrazně antisemitské zabarvení, přestože se v elitě třetí říše, a to dokonce i na klíčových postech, nacházeli Židé i příslušníci židovské diaspory. Fakta tohoto druhu však tehdy nebyla zviditelňována a dnes jsou zcela cílevědomě zamlčována. Tak vážení a milí přátelé, a dál už pokračovat nemůžeme, protože náš čas se naplnil, takže tady skončíme a zítra tuto nesmírně zajímavou stať dočteme. Já začnu těmi dvěma nebo třemi odstavci, kterými jsme teď končili, aby to bylo ucelené. Nyní vám již děkuji za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Znalosti znamenají moc. Dáme si písničku a následuje Letem světem internetem. Pěkné odpoledne.